Tak já už jsem dal v přípravě, ale ne, ne, ta ligové, jasný. Já jsem říkal klukům, když jsem přišel, že mám na 100 ligových startů jeden gol, takže... No však 200 mám už ligových startů, takže vždycky jde ta jedna stovka na ten gol, no, tak já doufám, že to bude tak pokračovat dál. Ne, tam byl propadený balón a přetlačovali jsme se tam, takže ten souboj jsem vyhrál. Pak jsem tam měl ještě další dva góly, si myslím, v tom zápase jsem mohl dát. Tak bylo to tam, bylo tam, chyběl tam Kufříček, no, bohužel to tam jsme nedotlačili, ale díky bohu jsme ten další gol dali a zvládli jsme to. Přesně, ta série bez té výhry byla docela dlouhá, ale myslím, že jsme to dneska zasloužili a vyhráli jsme zasloužili. Ne, já jsem byl rozhodlý na tu stranu, tak jak jakoby jsem vždycky, nebo když neudělá to, ale pak jsem to nějak nepochopitelně prostě změnil tu myšlenku a bylo z toho tohle, no, takže špatně koplá penalta jednoznačně. Jo, Pepa to měl postavený, ale tam nějak prostě byl pokyn z lavičky, ať si to vezmu já. To ne, věřili mi a... Tak my samozřejmě můžeme být velmi spokojní, protože nehráme zle, ale konečně po dlouhé době jsme samozřejmě vyhrali, po druhé podali výborný výkon, zrovnatelný s výkonem proti Slavii. Celý zápas jsme měli pod kontrolou a co kvitujem to, že samozřejmě z ojedinělé situace jsme dostali gól na 1-1 a Dokázali jsme v tom druhém polčase ještě více vystupňovat náš tlak vytvářící samozřejmě golové příležitosti a šli jsme hodně za vítězstvím a byla tam právě taková ta trpezlivost, nepanikali jsme a dokázali jsme ten zápas samozřejmě zvládnout, ještě i popri tom, že jsme nepoměnili penaltu, čo samozřejmě s každým ústom zastavu 1-1 zahybe, ale musím povedat, že fakt jsme mali v hlavách dneska jenom vítězství a za tím jsme šli. Jo, bylo to tak, moje špatné rozhodnutie. Bolo to z toho dôvodu, že nie, že by som Pepovi neveril, pretože Pepovi som samozrejme veril, aj keď na podzim posledné kolo nepremenil. Ale z takého hľadiska toho, že Pepa, samozrejme, neviem, či to viete, Pepa byl samozrejme nemocnej vlastne od stredy na tréningu nebol. Prišiel dneska až na predzápasový tréning a skôr z toho, že ten hráč samozřejmě dva dny není na tréninku. Hovorím, Pepa ten zápas zvládol fantasticky na to, že byl nemocný a nemohl ani prehrtať. A zvládol ten zápas fantasticky, ale z toho důvodu jsem nechcel, aby Pepa tu penaltu kopal, protože aby to nebyl taký zákon schválnosti, že hráč tu není a zase dojde a teďkom zobere tu celou ťarchu na seba. Takže len z toho důvodu jsem samozřejmě pak musel, aby to nebylo, tak už jsem to musel povedať jako tvrdo, aby se potom náhodou nedohadovali, že já mu neverím a Pepa to ještě půjde kopať, tak na konci jsem povedal, že to musí zobrať Jarolím a kopať Jarolím. Asi ano.